Už zítra odstartuje rozsáhlá rekonstrukce pardubického plaveckého bazénu. Stávající 50 dostane novou technologii a přibude k ní také řada atrakcí. Stavba by měla trvat 18 měsíců. Lidé z Pardubic tak budou muset v zimě za koupáním cestovat. V létě pak bude jedinou možností vodního vyžití ve městě koupaliště Cihelna. Půlmiliardovou proměnu schátralého bazénu v moderní akvacentrum měla částečně financovat Evropská unie. Kvůli sporům o výběrové řízení ale dotace putovala jinam a tak musí město financovat stavbu samo. Těch 108 milionů, které byly způsobeny výpadkem dotací, jsme nahradili z fondu nebo z prostředků získaných v privatizaci bytového fondu. To se ale nelíbí opozici. Podle té měl magistrát projekt zeštíhlit, zlevnit o stovky milionů a tím i zrychlit, aby pardubičtí nebyly dvě zimy bez bazénu. Se nejedná o pouhou rekonstrukci, ale jedná se o celou dostavbu další části, což nebyl v původním záměru. Když nic jiného, tak do Hradce se pojede, nebo Bohdané, Člázně taky. To snad budoucnu to za sebe fungovat, já věřím. To plavání je prostě potřeba, no. V minulých dnech se z bazénu vyklízelo vše, co by se v budoucnu mohlo hodit. První stavaři sem nastoupí už tento čtvrtek. Zhotovitel začne zařizovat staveniště, začne v krátké době s bouracími pracemi, bude to na tom objektu velice rychle vidět. Půlmiliardová rekonstrukce je největší městskou investicí za poslední desetiletí. Město počítá s tím, že mu stát odpustí DPH. Pokud by se tak nestalo, prodražila by se stavba o dalších 100 milionů korun.